Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítejte u pořadu 22 minut, kde si budeme povídat o sběratelství. Před 3 týdny jsem vydal první díl v tomto roce, po delší době, a ohlasy byly skvělé, musím vám za ně poděkovat. A i statistiky, které jsem vlastně zveřejňoval, co se týče sledovanosti, se potvrdily a 22 minut během jednoho týdne se stalo nejsledovanějším videem na našem kanálu v tomto roce, takže nevidím důvod, proč v tom nepokračovat. Chtěl jsem tento díl natočit trochu dříve, nicméně mám za sebou 2 náročné víkendy a 2 sběratelské víkendy. Před týdnem mě navštívil Martin Šupina Stop for Collectors a tento víkend jsem si udělal cestu do Litvínova a navštívil jsem Pavla Bártka z hokejkarty.cz. S oběma chystám ještě více rozvinout naši spolupráci. O novinkách budete určitě informováni a myslím si, že to bude zajímavý obsah pro další díl i 22 minut. Podle ohlasu, co se vám líbilo nejvíce na posledním díle, bylo porovnání, statistické porovnání toho, za kolik koupíme box a za kolik vlastně reálně prodáme karty z toho boxu. A to nechybí ani tento týden, kdy máme za sebou 2 zajímavé série, 2 high-end série, a to Stage 21-22. A Black Diamond 22-23. A v Black Diamondu se dokonce právě podíváme na to, jestli se vyplatí otevřít si box nebo stejnou částku utratit v grubrejcích za jednotlivé týmy. Zhruba za stejnou hodnotu jsme nakoupili pozice a uvidíme, jaký byl výsledek. Jdeme se ale nejdříve podívat na Stager, které se mi letos hodně líbí. Přijde mi, že ten jejich styl ještě vyšperkovali a série dostala takový moderní nádech. Karty se mi letos designově hodně líbí a nechal jsem se unést a místo jednoho boxu jsem vzal hned 4, protože i ve videích, kde jsem se vás ptal, na kterou sérii se letos těšíte nejvíce, se ve velké části komentářů objevoval právě název Stager. Takže jsem vzal 4 boxy, možná trochu unáhleně. První se povedl, tam jste viděli, 2 byly trošičku slabší a 4 byl zase dobrý. Těžko říct, měli jsme trojkový podpis, bohužel to byl, bohužel v uvozovkách Jack Drury, samozřejmě už to není úplně ten top nováček, ale může se stát, že se to rozehraje a karta bude mít aspoň nějakou hodnotu. Samozřejmě úplně zklamaný nejsem, jdeme se podívat, jak se číselně dařilo tedy Stager. Pořídili jsme 4 boxy za necelých 14 000 korun. Ten týden vlastně po vydání jsme prodali karty za 5,5 tisíce korun a zůstane nám karty za 7300, což dělá rozdíl nějakých 1150 korun. Nicméně zůstává nám dost peněz ještě v kartách, které se zatím budeme snažit prodat. A co nám zůstalo a co nám nevadí, je Cole Caulfield, který byl v aukci od 1000 koruny a vlastně na té Rocky Green. Jeho první prodej se pohybovaly kolem 60 dolarů, takže myslím si, že tisícovka byla výborná cena, takže že nám tahle karta zůstala, vůbec nevadí. Naopak Jack Drury, si myslím, tam bude problém s touhle kartou ji prodat a ta hodnota, co uvádíme, jakože nám zůstalo, nevím, jestli bude nikdy návratná, buď se trošku rozehraje, nebo budeme s cenou dolů. No a pak překvapila karta Jasona Robertsona v limitaci do 15 kusů, byla to vlastně Black Paralelka a ta se v aukci vyšplhala na necelé 2000 korun, takže to bylo velice příjemné a myslím si, že to tak vyrovnalo tu cenu za ty 4 boxy, takže na 4 boxy nějakých 1100 ztrát a myslím si, že je solidní bilance, ale jak říkám, furt nám v tom zůstalo dosti peněz, ale aspoň máme karty podobné hodnoty. O dost více jsem se bál série Black Diamond, ta se mi designově velice líbí a právě design si myslím, že je tou hlavní dominantou této série, je právě technologické zpracování jednotlivých insertů a karet a vlastně vkládání těch malých diamantů do karet je tím hlavním lákadlem této série. Nicméně hodnota karet si nemyslím, že by odpovídala cenovce tohoto boxu. Myslím si, že kdybychom se pohybovali kolem nějakých 5000 korun, bylo by to ideální. Každopádně, jak se Black Diamond dařilo? Vzali jsme jeden box za 6700, dali jsme karty do aukcí, kde jsem schválně začínal na vyšších cenách, povedl se Owen Power, jak jste mohli vidět v našem videu, na Diamond Relic, a to jsme vlastně ještě z začátku nebyly vůbec žádné ceny, tak jsme dali do aukce o 3,5 tisíce korun. Neprodal se nicméně, pak jsme jej vystavili asi za 4 tisíce korun a přišla nabídka na 2800, si myslím, a dal jsem proti nabídku na 3000 a karta se prodala a měla mírné poškození, ale na to, v jakém stavu Black Diamondy byly v předchozích letech, si myslím, že to bylo velmi dobré. Takže za nějaké 3000 už se začínají objevovat i nějaké prodeje, takže tam cenovka kolem těch 3-4 tisíc by tak nějak odpovídala, takže to nám pomohlo. Vlastně z aukcí se prodala jedna jediná karta, to byla ta Dual Jersey Ilie Sorokina a Matthew Bartla, ta šla přes nějakých 600 korun.
a zbylé karty nám zůstaly za nějakých 1400, takže jsme prodali za 3600, za 1400 karty nám zůstaly a to tam je vlastně moc pěkný insert Guy Lafleura a banner Stevena Stamkose a 25-kový limit Jacoba Markstrom a myslím jedna ta exquisitka, to byla nejslabší karta toho boxu, takže box hodnotím kladně, i tak jsme na něm ztrátovali nějakých 1700 korun, ale mohlo to dopadnout mnohem hůře. Právě Black Diamondy jsme vzali do porovnání i v Grubreakcích a Grubreak je vlastně typ kdyby rozbalování, kdy si koupíte pouze svůj tým, rozbalí se několik boxů a vy získáte karty toho daného týmu a právě tím, že spolupracujeme s Top 4 Collectors a nebo i s Hokejkarty.cz máme možnost vlastně nakupovat oficiálně od nich pozice na jednotlivé týmy. A tím, že už neotvíráme tolik boxů, tak je pro nás občas lepší vyzkoušet vlastně z nějakého caseu, aby jsme doplnili karty na web, vyzkoušet nějaké lepší týmy, kde se může podařit i vzácná karta. Jestli je to finančně výhodnější, než kupovat samotný box, těžko říct, máme tu jeden konkrétní příklad, který vychází v tomhle případě celkem dobře, ale nemusí to tak vždy být. Je to spíš pro zajímavost, aby jsme se na to také podívali. Takže u hokej karty se v case Black Diamond objevila pozice Arizony, která se prodávala jako poslední, byla za nějakých 1600 korun, samozřejmě říkáte si Arizona, nemoc populární týmy, když se celkem prodává, ale právě v ročníku 22-23 tam jsou hned dva zajímaví nováčci a tými jsou Dylan Gunter a Matias Maselic, finský útočník, který mě osobně zaujal v sezóně. A ta pozice za nějakých 16, kdy máte celý case, je dost pravděpodobné, že tam nějaký z těchto hráčů bude, takže jsme to riskli. A u Top 4 Collectors vybírám týmy, které zůstávají nakonec a vzali jsme New York Islanders, kde nejsou tak lákavá jména, nicméně Matthew Barzal je populární i u nás na webu a Ilya Sorokin se také prodává plus legendy Islanders. Jsou pro mě vždy lákadlo, takže Islanders vycházeli celkem levně kolem nějakých 1300. A pak jsem vzal ještě Toronto Maple Leafs, kde sice taky nebyli extra nováčci, ale Austin Matthews či Mitch Marner na jakékoliv lepší kartě z této série už hodnotu má. Takže jsme se dostali na nějakých 5700 za 3 pozice a podíváme se, jak se nám dařilo. Podíváme se přímo na karty, které se nám podařilo vytáhnout. Za Islanders to byl Matthew Barzal na Exquisite Jersey do 99, moc pěkná karta, takže tam splněno, i když asi ta cena nebude taková, jaká byla té pozice, furt aspoň něco se podařilo, krásná karta. Toronto Maple Leafs za 2500 a musela by být opravdu nízkolimitovaná karta nebo nějaký podpis, který by to vyšvihnul nahoru, ale i tak se povedly dvě krásné karty Austina Matthewse a tím byla vlastně jedna jersey a jedna Exquisite Moments s moc pěkným záběrem a obě dvě v perfektním stavu. Myslím si, že ta Moments je přímo na banneru od Upper Decku jako lákadlo na tuto sérii. Takže u Top 4 Collectors jsme měli jak tak štěstí, nedopadlo to propadákem, což vlastně v případě této série, kde je pouze 6 karet balíčku, a může v těch grubricích dopadnout, že dáte několik tisíc za pozici a nezískáte vůbec žádnou kartu. To se může stát, to je prostě risk tady toho stylu otvírání, o to zase naopak můžete vytáhnout fakt pěknou trefu. Nesklamala ale Arizona u hokej karty, kde se nám podařily hned 3 karty, a to Rocky Jersey Dylana Gantra, Rocky Insert Diamond Gems Matiase Maseryho a myslím si, že Case It Diamond Relic Green v limitaci 4 z 10, to jsou vlastně ty diamanty, teda Single Diamond, ale i tak Matias Masery je z těch top nováčků, takže Matias Masery na tomhle krásném emeraldovém diamantu v limitaci do 10 kusů, krásná karta. Má na sobě bohužel poškození, tak je otázka, jestli takovou kartu si nechat. A viděl jsem už vlastně i limit, myslím, 5 z 10 měla stejnou vadu a 1 z 10 tu vadu neměla. Otázka, jestli se vyplatí takovou kartu reklamat, protože oni vám samozřejmě nepošlou tu stejnou, ale nějakou náhradu v podobné hodnotě. Takže těžko říct, finský útočník v Arizoně, i když kvalitní, otázka, jestli nakonec nesáhneme po reklamaci a nebudeme chtít jinou kartu, i když si myslím, že by byla škoda desítkový diamant takhle pouštět. Pozice jsme nakoupili za nějakých 5700, získali jsme 6 karet, které jsme zhruba nacenil, ten Masely už se prodává taky kolem nějakých 100-150 dolarů, takže docela drahá karta.
a pokud by se mu dařilo, tak přímo tato karta si myslím, že by šla hodně s cenou nahoru, takže jsem to odhalil na nějakých 5700, takže to jsme plus minus asi 15 korun, takže myslím si, že to je super úspěch. Tam takhle to může dopadnout v těch brejcích, není to reklama na brejky, pokud bychom týmy prohodili, Arizonu bychom měli u Top 4 Collectors a Toronto a Islanders u hokej karty, tak bychom skončili s nějakou jednou obyčejnější kartou a vlastně stalo by nás to 5500 a neměli bychom nic ani zážitek z toho samotného rozbalování toho boxu. Takže samozřejmě tady ta kombinace ideální, že třeba vezmeme jeden box pro sebe a za cenu jednoho boxu třeba koupíme pozice, kde můžou být lepší karty a uvidíme, co se bude dít. Ale jak vidíte časem, jak budu postupem přidávat tuhle statistiku, a tak jak rozbalování, tak rubriky jsou ve většině případů statisticky na tom hůře, takže více zaplatíte, než získáte, pokud nemáte teda ohromné štěstí, ale furt to beru tak, že platíte za ten zážitek, ať už to, že si to rozbalíte osobně, nebo to, že se díváte a doufáte, že teda ten váš daný breaker vytáhne tu kartu, kterou byste rádi. Zajímavá statistika bude potom ze Skybox Metal Universe, který jsem otvíral právě s Martinem Šupinou a jeden box s Honzou Leštůvkou a jeden dovezl Martin. My jsme měli vynikající box, to si myslím, že tam statistika vyjde skvěle. Statistiku si nachystám na příště, protože kromě toho jednoho boxu jsme měli spoustu karet i z breaků, i z group breaků, i na předpredy, rovnou jsme to zpracovali vše, takže to budu muset nějak vyfiltrovat, abych získal cenu toho boxu a toho group breaků. A právě v group breaku jsme vzali Minnesota Wild za nějaké 4000, takže zhruba opět zase cena toho boxu a tam se nám tolik nedařilo, bylo tam samozřejmě více insertů, dost karet, ale vzhledem k tomu, že tam je Matt Boldy, Marco Rossi a sběratelsky populární Flery a Kaprizov, tak jsem doufal, že by se mohla podařit nějaká jedna lepší karta. Bohužel se tak nedělo, takže tam by vyhrál zase fyzický box oproti Grubreaku. Neberte to nějak směrodatně, je to spíš taková ukázka. Myslím si, že statisticky vždycky vyjde nejlépe ta varianta, že si koupíte kusové karty. A pokud byste chtěli samozřejmě jako myslet co nejvíc na peníze, jo. Druhou věc je to, že si platíte ten zážitek, ten adrenalin, tak to člověk musí tak nějak s tím počítat. Není to nějaká reklama nebo ani group breaků nebo prodejce boxu. Myslím si, že spíš je to taková zajímavost, na kterou jste se chtěli i vy podívat. Já jsem většinou zvědavý, jak to dopadne a kolik si můžeme dovolit, jak kdyby vynaložit na tohle otvírání. Je to vždy pro nás to, abychom vám otevřeli nové série, ukázali na video, jak to může vypadat a myslím si, že i tahle statistika je velmi zajímavá. Takže příště se podíváme na metalky, které jsme dosti expedovali. A právě s tím přichází novinka, kterou začnu dávat na sociální sítě, možná i na web. A to je to, že vám budeme fotit všechny karty, které vlastně od nás odchází, ne jako kus po kusu, protože toho je hodně, ale spíš, aby bylo vidět, kolik karet ten den expedujeme. Expedujeme vlastně v pondělí a čtvrtek a kdy se to pohybuje kolem nějakých 200 až 500 karet na tu jednu expedici, takže týdně vlastně 500 až 1000 karet tak nějak udržujeme. Teď mimo sezonu je to spíš k té 500 během sezóny, nebo když vychází více série. Se blížíme k 1000 týdně, co si myslím, že je skvělé číslo a právě tady těma fotkama bych chtěla ukázat lidem, co nás třeba sledují a stále nevěří, že na webu se opravdu tolik prodává, protože to jsou jenom naše prodeje. Když k tomu připočtete i prodeje všech ostatních uživatelů, tak se tam prodávají vlastně stovky karet denně, co si myslím, že je úžasný. I tady v tomhle menším vlastně posezónním nebo mezisezónním letním úpadku si myslím, že ta čísla jsou furt dobrá. Jo, a 500 karet týdně je prostě fajn. Jo, kusových. Mohli jste vidět karty Black Diamond, které jsme měli v brejcích, ty vám zveřejníme zároveň s tímto videem, zveřejníme také další karty z brejku Black Diamond od Top 4 Collectors, které Martin dovezl a které tady mají sběratele na přeprodej, takže bude zajímavá nabídka nových Black Diamond, čekají nás také Dust Stager a další nové série, které postupně doplníme a většinu s tímto videem nebo v následujících dnech. Pak nás čeká také várka retro karet, které vlastně zpracováváme přes prázdniny, které se nahromadily a vytáhnou nějaké své poklady. Jsou to inzerty vlastně z 90. a z přelomu tisíciletí až do roku 2010. A takové různé karty, ty starší karty jsme museli hodně procházet, co se týče stavu. Tam řešíme kromě rožků a hran i vlastně zažloutnutí a tak i měl daný sběratel uložené. Pokud necháte karty volně v krabicích nebo v albech bez jakékoliv ochrany proti prachu, mají tendenci zežloutnout
a my už to pak musíme řešit, aby jsme tyto karty dále neprodávali, i když je o ně zájem. Takže se můžete těšit na várku pár set takovýchhle starších kousků, ať už tam budou lepší jména nebo obyčejné řadovky. Myslím si, že v té záplavě nových sérií, které chodí neustále, to bude takové příjemné zpestření před sezonou, takže na to se také velmi těším a myslím si, že se můžete těšit i vy. Radost jste mi udělali i co se týče vašich ohlasů a zájmu o pořad Price Plan, který by měl vlastně následovat nějaký den, den dva po tady tomhle videu. Už mám vlastně vše nachystáno, máte tam moc pěkné dotazy a myslím si, že nejvíc práce je vždycky s tím prvním dílem udělat si nějakou šablonu, nějaký muster, do kterého to pak zasadím a vy aj uvidíte, jaká vlastně je moje představa celého toho pořadu, kde vám vlastně budu ukazovat, jak probíhá ten proces toho naceňování nebo toho odhadu té ceny, ne určení, ale odhadu, opravdu fakt budu vycházet z nějakých dat a z nějakého osobního pohledu na danou kartu, ale řeknu vám k tomu vlastně svůj postoj a vy uvidíte, jak se ten proces dělá, můžete si ho upravit podle sebe a fungovat pak samostatně. Moc fajn reakce byly i na naše blogy, ať je to Cardflow, kde se můžete těšit už na druhý díl, nebo blog Davida Šrámka o jeho sbírkách, který vlastně v těch pochvalách, co jsou přímo na webu, kde dáte, to se mi líbí u článku, a suverénně vede i vlastně před mým blogem, což je super. A už jsem Davea poprosil o další díl, myslím si, že jsem ho i motivoval právě tím, že se vám jeho blog velmi líbil a budu rád, když zase přidá nějaký svůj pohled a budu se snažit získat i víc, kdyby pohledu dalších sběratelů a lidí, kteří se vlastně ve sběratelství pohybují nebo mají prostě zájem. Může to být i mladší sběratel, který třeba přijde do hobby, takže pokud byste měli zájem něco takového psát, klidně se ozvěte, já se na to podívám, jak by to vypadalo, pokud by ta myšlenka byla dobrá, můžeme se do něčeho pustit, protože já bych vlastně na absolutu chtěl, aby tam těch názorů bylo více, aby jsme se neřídili jenom mými názory, ale viděli byste názory třeba právě Davea, který má kolikrát odlišný názor ode mě, nebo jiných sběratelů, protože každý jsme jiný. A myslím, že by to mělo být takové pestřejší. Takže můžete se těšit na další Cardflow. Doufejme i na další blog od Davea a chystám i něco dalšího, takže doufejme, že těch článků na webu bude více. Mám tu pak jeden rest, na který jsem úplně zapomněl, a to je soutěž o kartu Radima z Horny, limitovanou do 10, je to UPG Platinum podpis Emerald Search. Tu vylosuju právě taky v následujících dnech, 1 až 2 dny, už to mám vlastně nachystané, takže vlastně uvidíte na Facebooku, myslím jenom, že se spustí losování a pak na YouTube najdete video z daného losování. A když už jsme u soutěží, tak samozřejmě nechybí i měsíční soutěž, vlastně začalo září, takže si dáme novou soutěž, ta předchozí končila teďka v neděli, takže do té doby jste mohli hlasovat a budeme vybírat 3 výherce Blastu. Myslím si, že tak týden, 10 dní bude trvat, než zpracujeme všechny vaše odpovědi a rozjedeme tedy novou soutěž, vracíme se ke hobbyboxům a na tento měsíc jsme vybrali Apadex Synergy 2002-2003 hobby. Je to box za necelé 3000, myslím si, že je to moc příjemná cena a může ji získat kdokoliv z vás, kdo je odběratelem našeho kanálu, takže dejte odběr a kdo odpoví na následující otázku. Já se budu těšit na vaše odpovědi a tím, že jste odpověděli, tak jste vlastně získali jeden hlas do závěrečného losování. V září samozřejmě bude víc videí než tohle, takže už byly Skybox Metal Universe, takže když odpovíte na otázku v tom videu, máte druhý hlas a takhle můžete s každým videem násobit svoji šanci nakonec získat hobbybox pouze za to, že jste odběratelem. Takže to je pro dnešek vše, já se na vás budu těšit u dalšího videa, ať to bude Absolute Price Point, nebo ještě předtím stihneme Break Upper Deck Ultimate, dalšího zajímavého produktu, ze kterého bude určitě také zajímavá statistika. Čeká nás teda statistika ze Skybox Metal Universe a čekají nás hlavně novinky, které odálely tenhle díl, a to je vlastně návštěva Stop for Collectors a návštěva Litvínova a hokejkarty.cz, takže doufám, že v příštím díle vám oznámím to, co se mi podařilo domluvit a budu se teda na vás těšit příště. Mějte se krásně, ahoj!